Dnešní společnost přikládá příliš velký význam penězům. Rozhodně. Souhlasím. Myslím si, že k tomu není víc co dodat. Bohužel to tak je. S tím souhlasím. To říkám taky, že prostě peníze jsou zlo, že díky penězům vlastně lidi se stali, dá se říct, lakomí a sobecký a myslí hlavně na sebe, hlavně aby oni měli nejvíc a ostatní, dá se říct, nezajímají. Já souhlasím, protože ten materialismus je velmi škodlivá záležitost. Ovšem, když se mi něco líbí, ať je to auto, ať je to plazma, ať je to počítač, proč si ho nekoupit? Zdraví vztahy jsou asi důležitější, ale bez těch peněz to dneska nejde. Chcete jet na dovolenou, chcete si pořídit nový auto, chcete koupit dítěti něco, na všechno potřebujete peníze, takže člověk je prostě potřebuje, takže svým způsobem důležitý určitě jsou. Takové řečení lepší je být zdravý a bohatý, než nemocný a chudý. To si myslím, že to vystihuje. Neměli bychom jim přikládat zase až takový význam. Dnešní společnost přikládá příliš velký význam penězům. Souhlasím. S tím taky souhlasím. Kdo má peníze, má moc. Všechno se točí kolem peněz dneska, no, jako i prostě v těch nějakých politických sférách a všem, takže asi bohužel jo. Za peníze si všechno nekoupíme, takže záleží i na našich rozhodnutích. Já myslím, že je hodně lidí, kteří mají i jiné hodnoty než jenom peníze a že by přikládali význam jenom penězům, s tím bych asi nesouhlasil. Co se týká těch peněz, já souhlasím. Dnešní společnost přikládá příliš velký význam penězům. No jako společnost přikládá, ale já osobně ne. Ano, přikládá se velký význam penězům a já s tím souhlasím, ale nemyslím si, že to je špatně. Čeho jsem si všiml v posledních třeba letech, že abstrakt nějakého úspěchu jsou třeba peníze a vlastně úspěch se měří penězma. Já se bojím toho, abych ve stáří nezjistila, že jsem celý život věnovala jenom práci a vydělání penězům a střádání nějakého velkého bohatství a zapomněla přitom žít. V České republice rostou rozdíly mezi chudými a bohatými. Já souhlasím. Já asi taky. Já bych řekl, že přece jenom rostou. Rostou. Souhlasím. Určitě. Já třeba jsem četl teďka nějakou studii a právě tam jsem se dočetl, že ten rozdíl mezi těma bohatýma a chudýma se stále jakože prohlubuje. Je to pravda. Určitě roste ten rozdíl mezi chudými a bohatými. Když je člověk bohatý, tak se mu líp vydělávají ještě peníze, má větší kapitál na to, aby ho rozmnožil oproti chudým, kteří mnohdy žijou od výplaty k výplatě, ani to jim nestačí. To je taky souvisí s tím, že prostě se jakoby ty peníze a tak soustředí do moci míň lidem, takže asi určitě jo. Je spousta lidí, kteří jsou až nechutně bohatí a pak je zase spousta lidí, kteří nemají peníze v podstatě vůbec na nic a myslím si, že třeba dřív to bylo tak, že ty rozdíly nebyly až tak markantní. Souhlasím. A je to celosvětový trend, který je sledován a proto spoustu lidí, co mají obrovský majetek, tak se snaží zpětně ty peníze a vracet, protože už si sami uvědomují, že když tady tyto rozdíly budou čím dál rapidnější, tak ti chudí, jak v rozvojových zemích, se začnou bouřit a budou chtět ty bohatý lidi o to škubat. Tak oni sami, aby měli pro sebe svůj klid, tak by se měli z částí snažit vracet ten majetek mezi lidi. V České republice rostou rozdíly mezi chudými a bohatými. Nevím, nesouhlasím. Nesouhlasím. Nevím, nedokážu to srovnat. Řekla bych, že asi ne, není to tak markantní. Nevím, jestli rostou ty rozdíly. No. Prostě rozdíly jsou, ale nevím, jestli se zvyšují nějakým způsobem. Já si myslím, že jdou vidět míň a míň. Rozdíl mezi chudými a bohatými? Určitě ne, protože my jsme jedna z nejrovnostářštějších společností tady v Evropě a ještě podle mě dost dlouho budeme. Nějaký rozdíly tady určitě jsou, ale ne zas takový. A nedokážu rozdělit, kdo patří mezi ty chudý a kdo patří mezi ty bohatý. Bohatý může být člověk, který vydělává třeba 15 000 měsíčně a může být bohatý, protože si připadne bohatý.
co je bohatý. Někdo řekne, jsem bohatý, mám milion, ale jenže dneska, kdo má třeba svůj vlastní byt, tak je prostě multimilionář, když to tak řeknu. Je příliš mnoho bohatých lidí. Někteří jsou bohatí, je vidět. Ano. Ale jestli je jich moc, nevím. Já si třeba připadám bohatá, ne finančně, ale duševně rozhodně ano. Je příliš mnoho bohatých lidí, to bohužel v Čechách taky ne. Je to bráno na Českou republiku? Tak to nevím. Asi ne. Ne. Tak nevím, jestli jich je příliš mnoho, ale spíš je příliš mnoho špatných lidí, kteří jsou bohatí. Bohatých lidí je spousta. Ti, kteří si to vypracovali sami, tak těm gratuluju. Ti, co to od někoho dostali nebo to někde ukradli, tak s těma bohužel musíme taky žít. Ale že bych bylo příliš mnoho, to si nemyslím. Není. Já si myslím, že ne. Že nejvíc lidí je takových těch v té střední vrstvě. Ani bohatý, ani chudý. Jiná otázka je, že ta úzká vrstva lidí potom vlastní příliš mnoho majetku, to znamená, že má i potom moc na politiku ovlivňovat řadu společenských záležitostí. Samozřejmě nějaký bohatý milionáři tady jsou. Neříkám, že ne, ale Není jich tolik. Není jich tolik asi. Příliš mnoho určitě ne. Podle mě to, že je člověk bohatý, není úplně na škodu. Nevím, proč by to mělo znamenat, že to je něco špatného. Takže příliš mnoho jich rozhodně není. Podle mě čím víc jich je bohatých a když přitom nepřirůstá extrémně procento chudých, tak je to jenom dobře, když se lidi mají líp. Je příliš mnoho chudých lidí? Ano, ne. Já si myslím, že hodně je chudých lidí teďka v téhle době. Kvůli tomu, že je málo práce, tak je hodně chudých. Samozřejmě určitě jsou chudí lidi, kteří nemají nic, ale že by jich bylo nějak extrémně moc, si nemyslím. Vůbec nevím. Ano, ne. Vůbec nevím. Vždycky bude někdo chudej, někdo bohatý. Buď se s tím člověk smíří, že není tak bohatý, anebo začne s tím něco dělat. Jestli se berou chudí lidi jako nějaký bezdomovci, neříkám všichni, ale většinou si za to můžou sami a nedělají nic pro to, aby se z toho nějak dostali. Někteří lidi si za to můžou i sami. A nemuseli by v té pozici chudého člověka být. Luco, já už i pod jakoby tadyhletou větou si představím 3/4 důchodců v České republice. Já myslím, že u nás na tom nejsme tak špatně, třeba jako v Africe, tam jsou určitě chudší. Viděno globálně, tak asi je opravdu hodně chudých lidí. Nevím teď, kolik lidí žije z méně než $1 denně. Jsou určitě jiné země, kde je těch chudých lidí mnohem víc. Většina světa, nějakých 80%, žije opravdu na hranici chudoby a to je nemít co sníst, nemít se kde vyspat. Asi tady nikdo úplně netrpí tak, že by neměl co dát do pusy. Já si nemyslím, že jsou tady chudí lidé. Že Máme co jíst, máme co pít, voda teče, už tím jsme bohatí. Určitě. No.